Přijala jsem pozvání moc ráda, když mi zavolali, tak mě to potěšilo a mně se pořád moc líbí, humor Honzy Krause se mi líbí a Honzu mám moc ráda, doufám, že on mě taky a že na mě bude hodnej. To právě vůbec nevím, na co se mě bude ptát. Já jsem tady byla před 8 lety, uvolněte se prosím, a to mě strašně parodoval, jak jsem zihlá v poště, tak to už si vybral. Tak teď právě vůbec netuším a radši o tom moc nepřemýšlím. No, zeptala bych se ho, proč nenapsal nějakou další divadelní hru podobnou hře na hniličko. Těším se na to. Samozřejmě mám trošku trému, to ještě trošku přibyde, ale víc se těším, než že bych měla strach.